Ahoj krásky, vítám vás u dalšího vlogu po hodně dlouhý době. A dneska mám takový jako volný byt pro sebe zatím, protože naši teďka odjeli na nějaký muzikál, kam jsem je teda odvezla, aby nasedli do autobusu a jeli fuč. Takže mám prostor k vlogování dneska konečně a píšu si teda s Tomem teďka a ten dneska přijede, budu tady spát. A zítra mám teda narozky, takže se mnou oslaví tady, takže to jsem strašně ráda. A teď mu píšu, že budeme točit Chubby Bunny Challenge. Konečně jste se dočkali po hodně návrzích, tak já jsem se tomu teda dokupala. Koupila jsem teda marshmallowny. Koupila jsem tady takovýhle, protože tam nějaký jiný neměli, takže to bude takový šmoulo challenge. Takže takhle jsem koupila dvoje. Tak uvidíme, co z toho vzejde. A prostě tak. Venku je úplně nádherný počasí. Dneska je první jarní den. Tak jsem hezky zaparkovala. Tak tady mám kytičku od šéfa, co jsme dostávali na KMDŽ. A tady mám kytičku od Toma, co jsem dostala KMDŽ. Je úplně nádherná. To jsou tak hezký kvítečka. Fakt hrozně pěkný. Se mi moc líbí tady ta kytička. Doufám, že ji brzo nezabiju, protože to já prostě umím. Tak, co budeme dělat? Jo, ještě od našich jsem dostala kytičku už k narozkám. Takovou, hele, velkou růžovou. Tak se mi moc líbí. Krásná. Jo, a tady to, koukněte na moje video rozbalovací, co mi poslali z kosmetiky. Co mi poslali z e-shopu, prodáváme kosmetiku.cz. Fakt krásné věcičky. Teď mám na nechtech tady tenhle ten krásný modrý lak. Je fakt úplně boží. Nic se mi moc líbí, už to zase musím přelakovat. Takže dneska si půjdeme tady do toho. Ten je úplně super. Takže omlouvám se za svůj krásný účes, ale já hezky, jak se teďka vyfoukám, tak ještě když jsou ty vlasy trošku vlhký, tak si je dám takhle nahoru do dolů. Oni pak mají takový, dožijou pak hezký objem a jsou i takový lehce zvlněný, takový jako přirozeně. Takže to teďka pro mě docela funguje. Ježusku, podívej, jak krásně spinko. To je rozkošný. Berný. No a teďka si dám asi oběd, je sice teprve 11, ale mám hrozný hlad. Když jsem už od 7 docela jako vzhůru. Protože jsem to nějak nemohla usnout. Tak teďka jsem uklidila celý byt. A tak. A na oběd jsem koupila ňamy. Takhle ňamy. S 5 kouskou ananas. Jo, taková velmi, velmi ananasová, ale tak já jsem chtěla hlavně šunkovou, takže ananas tam jako ani nepotřebuju. Hrozně dobrá. No a já teďka koukám na seriály takhle, že prostě sedím v posteli a mám na takhle natočený monitor. Takže to teďka fajn, je to pohodlný, můžu si toho víceméně lehnout. A tady mám můj pětu. A jdu koukat na Grima. Takže já jdu koukat. Tak jsem dostala chuť na banánový koktejl, už jsem ho hrozně dlouho neměla. Tak se dáme. Protože mám ani fakt chuť. Teď jsem snědla kiwi. Takový extrémně tvrdý kyselý. Oh, tak jsem si něčím sladkým spravit chuť. Lepší než to kiwi. Rozhodně. Tak. A ještě chci pustit Tobika, protože tady zase mňouká. A chce dovnitř. Možná se to od malička neodnaučil, jak jsme mysleli, že musím to polamit. Nějak se mu to trochu jako uchytilo. A mňouká nám takhle každý ráno, když nás slyší, takže to je fakt jako super. Už je na čase, aby teda jako jsme ho mohli pustit ven. No teďka s tím je zavřený jenom na půdě, odkud teda ven nemůže, a aby se tady na nás prostě zvyknul. Takže jsme nechtěli ho zatím pouštět ven, ale myslím, že už je na čase, už je mu skoro půl roku, tak myslím, že to bude. Končo, Tobísku!
Tabína? Čč. Tabiko. Tamhle nám někdo vykukuje? Kuk? Pojď za mnou. Tobíš? Pojď. Dokud tě tam jde nechám. Papa. Co to bylo? To bylo střemhlavý let. Ně? Babika, ukáž, jak jsi krásný. Jak jsi vyrost. Tobíš. Ty jsi vyrost. Přes něj obrovský kočičák. Hle, prosím, půlroční kotě. Obludotlustá. Ty obludotlustá. No? No, čo tě můj lůgu. Ne? Tak jdem sem, pojď. Ahoj. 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 Jo, ale ty, já vím, že bys chtěl taky koktejl. Hej! Tobino. No košer. A pět, co bych ti dát mohla? Ne. Ne, to ještě takhle uvele, pesky. Tak. Tobiku! Ty obludo malá. No. Já vím, že bys si zdal. Vím, že bys si zdal, ty vždycky. A-a. Ono ti to láká, já vím, ne. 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 Já vím, že to moc voní, já vím. Ono to vždycky moc voní. Tak, hej. Prosím, bez těch drápků. Ty jsi hrát? Jsi průzkumník, viď? Jsi průzkumník? Ale jsi dobře viděl na stůl. Tobino. Hoš někam dopryč. Tak, teď jsem udělala chlebíčky, jen takový obyčejný, namazaný takovou pomazánku, kterou včera dělala mamka, je hrozně dobrá. Myslím, že tam nějaký tvaroh, zakysená smetana, pórek, šunka, majonéza, nevím jistě. Ale to je hrozně dobrý. Tak, a to už jde. Tak jako jde. Jdeme mu otevřít. Budu překvapený, nevím, že blokuju. Co to už si napřečet. Dneska vloguju. Tak. No, ahoj. A je pecinka. Moje pecinka. Už je tady. Teďka jsme si s Tomem řekli, že budeme na Kešky, je tady kousek od nás. Můj řídič. Takže našli jsme další Kešku. Takhle nějak vypadá. Tady tahle hezká, neukazovat, co to je asi. Je takováhle jako, víte? Že našli jsme to v takovým jako zazračným lese. A je tady fakt krásně. Takže ještě popojdeme někam dál, kde máme i další Keška, takže uvidíme, jestli najdeme. Je, já. Najdem. Protože jsme hledači. Tady je hrozně krásně. Jako prostě les, cyklostezka, les, domík, les, domík. Hej. Můj krasavec. Yeah. Já. Tam, kopni dopředu, na cestu. Tak, a domík. Nemusím být vidět. A spolu. Nemusím být vidět. Tam na chvilku budeme, tak uvidíme, jestli nějakou Kešku ještě najdeme. Já myslím, že by mohla být lehká. Tak nebyla zase jako psaná, že těžká, tady ty lehky zvládáme na poprvé, že jsou takový ty, co se nemusí počít, to jsou takový ty obyčejný krabičky. No, které prostě se máte souřadnice a jdete tam.
Jenže my jsme si to stížili, my to hledáme bez GPSky. Takže to máme stížený a... Koukli jsme na Google a jdeme... Podle Google. Jdeme na slepo. Máme nějaké porto v botě. Nemám porto, spáhlskou položku. Víc ražím na cyklistům. Tady krásně. Krásně. Jdeme zase hledat. Jaja. Takže my už ukončíme vlog, půjdeme koukat na televizu, dáme si vínko a půjdeme spát. Takže doufám, že se vám dnešní vlog líbil a my se vám těšíme zase u dalšího. Mějte se krásně a ahoj.